Ahoj všichni, já jsem Šimon a vítám vás u nové epizody mého podcastu This is Simon Trying. Já doufám, že se máte krásně, že jste si dnešek užili nebo že si ho užijete podle toho, kdy tento podcast posloucháte. Když tahle epizoda vychází, tak to je vlastně týden, kdy už má být 1. prosince, už se, už advent, podle mě už to je i advent, počkat. Já nevím, kdy začíná advent, ale už, už někdy tou dobou začíná advent. Um, 1. prvního prosince, takže už všichni vytahují adventní kalendáře. Prostě Vánoce jsou tady v podstatě. A tak jsem se rozhodl, že... Protože jsem si řekl, že konec s adventním kalendářem, protože podle mě to stejně jako někdo neplnil ty úkoly a stejně si myslím, že to nebylo ani jako nic pro mě zábavného osobně, protože prostě vytvořit 24 úkolů jako OK a potom to jako, že k tomu udělat všechny věce, ale <hým> nevím no. Někdy to jako poslední už rok nenaplňovalo a tak jsem si řekl, že udělám, že jakože OK, kalendář bude pryč, ale že třeba uděláme něco jako alternativu za to, že nějaký ten vánoční content vám nabídnout chci. No a tak jsem se rozhodl, že udělám podmas série. Bude to vlastně, jak máte vlogmas, kde vlastně dávají. No, jako u vlogmas je pravidlem, že dávají každý den do 24. vlogy na YouTube. Tak tady to nebude každý den, protože Guys fakt nebu... bych nezvládal. Dělat každý den podcast. Fakt tolik témat nemám a ani času. Ale budou vychá... epizody pořád vycházet každý týden ale budou to s vánoční tematikou. Takže dneska začínáme tím, jak vlastně dostat takovou tu vánoční náladu. Potom chci udělat témata jako různé typy třeba na vánoční filmy, playlisty, aktivity, co dělat o Vánocích. Všechno tohle chci v podmas projít, chci to v nich obsáhnout. Takže rozhodně se můžete těšit na další týdny, a teda jo, už bychom asi mohli jít na to dnešní téma a to, jak získat takový ten vánoční pocit. By the way, já se strašně omlouvám. vy teď jak blbné hlas. A mi to tak stává docela často, ale ne při začátku podcastu. A já nevím teďka, jak to udělat. Už jsem si zkoušel odkašlávat a to mi jako moc nepomohlo. Teď jsem si řekl, že prostě dokud mě to jako samotné nebude nutit k odkašlání, tak to zkusím nějak jet a prostě ten hlas se nějak asi přizpůsobí, nebo já nevím. Ale omlouvám se za to, ale prostě je to tady zase. Je to tady zase. A já nevím proč, ale mi to prostě začne vždycky takhle jako dělat, když začnu nahrávat podcast. Já nevím, jestli mluvím jakože na nějakém tónu, který mi zadělává krok, nebo jakože mluvím na hlas moc, nebo nevím, co dělám špatně. Ale jo, pojďme na epizodu. Upřímně vám to řeknu takhle. Já jsem kdysi neměl s cítěním toho vánočního ducha, cítěním toho vánočního pocitu žádný problém. Jako žádný. Já jsem prostě už od září jel a už, nebo ne ani od září, to právě že ne. To prostě vždycky tak v průběhu října to taky mě přišlo a drželo se mě to fakt. Do Vánoce já jsem si ty Vánoce užíval a vlastně jsem je cítil tu vánoční atmosféru. Teďka poslední asi 2 tři roky s tím ale mám problém nevím proč, mi se tak rozházel ten režim, každopádně já třeba na konci srpna, září, kli, srpen září, mám už vánoční náladu, už mám jakože ty vánoční pišenky, už si chci počít klady a potom přijde říjen, listopad, prosinec a ta nálada tady není, prostě není. Nevím proč, nevím jak se to stalo, nevím proč se to stalo, ale je to tak. Mám problém cítit vánoční náladu, což mě štve, protože já Vánoce miluju a miluju tu náladu a miluju všechno kolem Vánoc. Takže jsem si řekl, že tohle epizoda bude hlavně pro mě. A jelikož s tímhle mám taky problém, a teďka se ho spolu pokusíme vyřešit, tak jsem si řekl, OK, jak, kde najdeme rady, kde společně se vylešíme? Vikihau. Guys, jsem um, Na Vikihau jsem byl naposledy třeba před rokem, a teď mě to tak úplně osvítilo, že oh jsem scrolloval těma článkama na Google a byly tam nějaké jako, že klasické a potom si říkám Wikihow má článek, Wikihow má za článek a tak jsem si otevřel Wikihow a jo, bylo tam asi devět rad, um, jak si, jak získat tu vánoční náladu. My si je tady všechny projdem a uvidíme, jestli nám pomůžou nebo ne a řeknu vám, co si o nich myslím. Na no, tady nefunguje Jo, už, už, už fungujeme. Oni to tady mají rozdělené na tři části, takže pojďme na tu první. A tou je, co dělat doma. Jo, co dělat doma proto, abyste se do té vánoční nálady dostali. První tip je, během přípravy na Vánoce si pusťte si vánoční hudbu na pozadí. Já si myslím o tomhle že to je fakt jako super užitečný jako tenhle typ. A to je jako typ, který bych mohl začít aplikovat, protože já jsem teďka zjistil, že já ani nemám náladu na ty vánoční písničky, což je trošku blbé. A vzpomínám si, že na tohle je takový můj jako, můj jako typ. Pokud nemáte náladu na ten klasický Christmas pop, jakože Santa Tell Me od Ariana Grande, nebo All I Want For Christmas, jo, všechny tyhle jakože Christmas písničky, i třeba Christmas Tree Farm od Taylor Swift. Dejte si na Spotify playlist koledy, to jsou normálně české koledy a možná vám si řeknete jako, že hej, jsou to další vánoční písničky, nemám náladu na tohle, nebudu náladu na koledy, ale opak je pravdou, já nevím proč, možná, že to mám i propojené právě jako to jako, že jak jsem byl malý a všechno tohle, ale na mě to fakt působí mega dobře, vždycky se je úplně cítím mega dobře, když poslouchám ty koledy a je to super. Fakt dokáže to úplně suprově navodit tu náladu a takový můj tip taky, to je pokud třeba máte, ale můžete i ty klasické koledy, ale pokud na to máte náladu, samozřejmě, protože tak si můžete i zaspívat a tady je fakt důležité, že pokud na to máte náladu, pokud na to máte náladu, zpívejte si, fakt vám to mega pomůže, je to super. Ale já třeba občas mám jakože takovou náladu, že když se jako začnu přitom zpívat ty koledy, tak právě mi to znechotí to poslouchání a potom se musím všechno vypnout a být vtich. Takže nevím, to je zase důležité. Potom druhý, druhá rada je udělat si várku vánočního cukroví. Při pečení budou nádherně vonět a určitě přispějí k vánoční pohodě. Tak s tímhle rozhodně souhlasím. Fakt, ta vůně vám dá ten vibe. Pečení je taky mega fun, akorát já úplně perničky bez neumím. Ale tento rok bych to chtěl zkusit. Fakt jako perničky jsou úplně takové jakože jednocukrový. A jako jsou prostě perničky forever, jo? Pečení, perničky jsou nejlepší cukrový. Takové asi jsou právě ty perničky, jako mají v Norsku. Oni v Norsku, jsem slyšel, že prý v Norsku mají jenom jedno cukroví. A že tam pečou všichni a že nikdo se jako nestresuje kvůli více druhům cukroví. A potom jsou to takové ty perničky jako pro nás. A my by to vlastně ani nevadilo, kdyby se dělalo jenom perničky. <laughs> Takže pokud třeba se stresujete kvůli cukroví, tak můžete péct jenom perničky. <laughs> a nebo jedno jako, že vaše cukroví, že to taky může být super. Že právě jako vybrat to jedno dobré, co fakt máte všichni rádi a péct jenom to. No, když už máme teda jakože hudbu cukrový, tak tady máme třetí radu, to už jsme si říkali, jako to byly ty ozdoby, jo, to je jakože ozdobení. Ale tady máme strom postavici a vánoční strom brzy. A to mi upřímně přijde jako blbost. Oni asi myslí použitý strom, protože kdybyste teďka jakože, chápete, kdybyste teďka vzali prostě živý stromek, uříznutý uřiznu, a teďka byste si ho jakože postavili do obýváku na začátku jakože z prosince, tak to si myslíte, že se do 24. stane, ne? Jsou prostě opadá. Nebo možná neopadá, ale už bude začínat opadávat, jako sorry no sorry, ale kdo to vymýšlel, jako <laughs> tohle úplně jako pro živý stromek není podle mě aplikovatelné a já jsem teda rozhodně tím živý stromek nesnáším umělé stromky. Jako vím, že umělé stromky asi jsou víc eko, ale Živý stromek, to je ten vibe. A navíc, navíc, ta vůně, jak to provoní ten byt. Miluju živé stromky. Fakt. Živé stromky jsou top. Jinak, by the way, to je úplně divná tradice, když si vezmete, že vy vezmete strom zvenku a prostě se ho postavíte do obýváku a řeknete si, jo, to je vánoční strom. <laughs> to je úplně divné, ale miluju to. Takže rozhodně s tím zdobením stromku fakt nesouhlasím, protože, hej, co to je? Tak já mám vlastně to zdobení celkově spojené S těmi dny Třeba 22. většinou Mám spojené s 22. prosincem Mám spojené to zdobení A to už je přímo vlastně Takové to jakože Pre-Christmas Že už fakt jako budou za ty dva dny ty Vánoce A spíš s tím to mám spojené Než prostě s prvním prosincem že To je docela blbost Podle mě Další tip Z kategorie co dělat doma Naučit se vánoční písničku. Naučte se vánoční písničku, kterou jste nikdy předtím neslyšeli, nebo takovou, která je vaše oblíbená. Zaspívejte si ve sprše, nebo potichu pro sebe v práci, nebo v obchodě. Pokud chcete vytvořit si vlastní vánoční píseň, to vlastní vánoční píseň je fakt top, jako jestli někdo chce, tak to by taky mohlo být super. Já to asi dělat nebudu, ale hej, můžete to zkusit. Já se spíš zaměřím na to, jako naučit se vánoční písničku. Já si myslím, že to je super úžasný nápad. Já to mám jako už splněno, už jako Christmas Tree Farm od Taylor. Myslím, že ovládám docela dobře text. A fakt mě nikdy nenapadlo to jako, že zkoušet vědomně třeba začít zpívat jen tak v hlavě. Prostě když jdu třeba na chodbě ve škole, tak se jen tak v hlavě začít jakože že zpívat tu písničku a vlastně tím si navodit tu atmosféru, protože chápete, když potom jako to máte, jako kdybyste si to pouštěli, akorát prostě to máte v hlavě a víc to podle mě prožíváte ještě. Že to je stejně jako třeba naučit se těch písniček víc a potom jako to nebude projíždět jako playlist. A oh, můj bože, to musím zkusit. Já už vlastně jako, že umím víc, protože podle mě i to All I Want for Christmas jako docela zvládnu i to Santa Tell Me, takže mám minimálně tři, takže to teďka budu zkoušet, prostě si projíždět, a to, to, taky zkuste, projíždět si v hlavě ty, ty písničky, prostě jen tak, že si uprostřed dne řeknete, o oh, můj bože, teďka chci cítit Vánoce a začne si ty jakože v hlavě zpívat tu písničku a schválně potom uvidíme, co se stane. Jediné, co tady jako na téhle radě vidím, je, že samozřejmě vy si to budete jako zpívat, i když jako si na to necítíte. Takže tam je i to riziko, že potom Prvá ta písnička bude prostě prostě a jednoduše otravná, takže to je taky trochu nebezpečné a asi byste s tím zaprvé měli počítat, a za druhé byste se měli podle toho chovat a nepřehánět to s tou písničkou. Tím jsme ukončili kapitolu, um, jak toho dosáhnout doma, a teďka, jak vánoční náležitost dosáhnout ve společnosti. Prvním je, um, oni to nazvali vypadnit z domu, ale. V podstatě to tady pos pospisu jako vánoční nákupy, jako vánočních věcí. A um, moje odpovědní ne. Já nesnáším nákupy. Oni mi si tady jako dekorace a takhle, to je jedno, ale já prostě nemám rád ty nákupy, protože já za prvé mám ozdob, světílek, dekorací dost, já nepotřebuji žádné další. Mě by to akorát zabíralo místo, protože já už to nemám kam dát ty dekorace. A za druhé, hej, mně se nechce prostě chodit jako na nákupy za tím jenom, abych tady jakože našel něco, čím se ozdobím prostě pokoj. To už jako bych radši třeba udělal nějaké to vánoční tvoření. Třeba adventní věnec. A tady je ten problém, že já absolutně nevím, kdy začíná advent, takže já se to musím vygooglit a prostě musím co nejrychleji stehnat jako listy a takhle, protože já mám tušení, že advent bude začínat tenhle víkend, a když, když už vyšel podcast, tak už začal advent, ale nevím. Když se by nemusel, protože štědrý večer je v neděli. To je, to je moc složité na mě. Já si to musím najít na internetu potom. Nebo víte co? Já to najdu teďka. Protože já tady jinak budu furt přemýšlet, kdy začíná ten advent. Aha, tak až 3. prosince, tak to máme ještě čas. To zvládnem, takže 3. prosince třeba tvoření adventního věnce super, nebo nějakých tvoření ozdob třeba na dveře, ale fakt jakože tvoření, že to je podle lepší než nějaké jako nákupy vánoční. A tak jako jestli máte rádi nákupy, tak proč ne? Další um, bod je trávit čas s rodinou a přáteli, aka vánoční party. Oni se tak jako nazvali s tou rodinou a přáteli, ale jako potom to tady... Um, jako říkají, udělejte nějaké sušenky, pozvěte pár přátel a podívejte se na vánoční film jako Bílé Vánoce. A já musím říct jako, že tyhle typy jsem zjistil, že budou asi fakt jako ochození mezi lidmi a býtí mezi lidma. Což uh, úplně tenhle typ akcí, což úplně tenhle jako typ věcí nemám rád, protože prostě jsem introvert a úplně nemusím um, se ještě třeba večer uh, setkávat s lidma a takhle. A navíc ani nemám rád tyhle tematické akce, nevím proč, ale prostě nemám to rád. A zase ten čas, když už jakože nějaká navštěva takhle, tak jako spíš to mám zase spojené s to prostě s těmi dny po štědrém dnu, kdy se jako ta rodina postupně schází, každý, vždycky jako se sejdeme s jednou částí rodiny a takhle a ne prostě, že to uděláme předtím, to mi přijde takové jako, že nevím. Úplně to není nic pro mě. Poslední tip, ne? Jo, poslední tip společenský. Je um, dejte někomu dárek. Takhle. Dávání dárku je OK. Ale jak my, může mi můžeme někdo vysvětlit, jak mi pomůže k dostání vánoční nálady dávání dárku. Jak? Plus většina lidí nemá vánoční náladu právě kvůli stresu. A hádejte, z čeho mají stres? Z toho, že musí vymýšlet dárky pro ostatní lidi. A že dárky dávají. Může mi někdo vysvětlit, jak mi pomůže v získání nálady, vánoční nálady dávání dárku? Plus, už jste zažili, že k vám někdo přišel jakože z kamarádů, dal vám dárek, ale vy jste pro něj nic neměli, protože on vám o tom neřekl? A nebo vy jste si navíc ještě mu říkali, ať vám ten dárek, ať vám dárek nedává, že si nikdy nedáváte dárky, takže nechcete, abyste si dávali dárky? A jak se asi bude cítit, když mu dáte ten dárek a on pro vás nic mít nebude? to je taky strašně underrated zdroj stresu. Podle mě, dávání, takhle, abych to zhrnul, tak jako nemám nic vrti dávání dárku, jo? To super na Vánocích, ale podle mě, dárky jsou právě jeden, jedna z věcí, která spoustě lidem Vánoce znechucuje, kvůli které spoustě lidí Vánoce ráda nemá a... Proto úplně nevím, jestli to je ideální věc, co dělat ještě před těma Vánocema. A jestli to právě nemůže ty Vánoce ještě jako um, zkomplikovat. Jako, nevím, nevím, jestli to je OK. Třetí částí, co tady k nám Vicky How připravila, je pečovat, peče o sebe. Jo, self -care. No a první, co tady píšou, je uvědomte si, že váš nedostatek vánoční nálady může souviset s pocitem přetížení a stresu ze sezónních svátků a příprav. Já jsem to ještě interpretoval trošku jinak, tenhle tip, A to uvědomte si, proč se cítíte tak, jak se cítíte. Uvědomte si um, tu příčinu toho, že se tak necítíte. Třeba, pro mě to tak úplně není, protože já to fakt mám tak, že to ke mně akorát nepřišlo ještě. Že to není tak, že by to jako něco blokovalo, ale spíš to mám tak, že to prostě ke mně jako nepřišlo, tak jakože přirozeně. Ale je podle mě spousta lidí, kteří to tak právě mají, že to, že jim to prostě blokuje. A fakt jako stopro. Je důležité si uvědomit, proč se tak cítíme. A pokud to víme, co je právě ten spouštěč toho, že Nemáme tu náladu, tak nám to dává skvělou příležitost jednat. Zase ale, pokud nevíte, o čem ten spouštěč je, tak je to o ničem. Ale to právě zjistíte díky tomu, že se nad tím prostě zamyslíte a řeknete si, hej, proč nemám tu náladu? Potom se řeknete, mm, nevím, nemůžu se na... i když se nad tím zamyslím, tak nevím. A jo, i to je OK, ale je důležité si uvědomit, že tam existuje i ta varianta. Ale každopádně super tip, jo. Očekávejte od Vánoc rozumná očekávání. Opět, podle mě mega užitečný tip. Přehnaná očekávání jsou podle mě největší záporák všeho dobrého, protože se to děje všude. Porovnejte si průměrnou dovolenou, na kterou jste jeli s tím, že se vám líbit nebude, a potom byla jakože průměrná, ale vám se jakože tím, že byla průměrná, tak se vám i jako líbila, ale nebylo to nic extra. A nebo potom si porovnejte dovolenou, která byla mega dobrá, ale těšili jste se na ní celý rok a potom se vám vlastně tolik jako nelíbila, ale i když byla mega dobrá, ale vy jste na ní měli velká očekávání, z které se odvezete lepší pocit. Myslím, že jste průměrná A stejně to tak je i s těmi svátkami. Prostě nemějte ta očekávání. To je přesně to, přesně moje myšlenka. Vánoce je to v podstatě něco totiž, jako ta mega dobrá dovolená, na kterou se těšíme celý rok. Na Vánoce taky. Čekáme na ně celý rok. Je mega jednoduché si vybudovat ta očekávání, je mega dobré si vybudovat očekávání o těch povánočních věcích, jako ty setkání s rodinou, jaká to bude zábava, jak se tam všichni zase setkáme, jak um, tam bude krásně, jak se budeme cítit. Je to úplně jednoduché a je to přirozené. Zkuste ta... Očekávání, smazat ze světa. A nechat všemu volný průběh, jo? Prostě neočekávejte. Soustředíte se na teď a tady a nechte, nechte těm pocitům volný průběh. Nesnažte se je nějak nutit. To je podle mě taky čas na té vánoční náladě to, že at the end of the day se podle mě všichni snažíme ji cítit až moc a potom to právě ji zablokuje a nesítíme ji vůbec, takže to zase nehrotit a prostě si uvědomit, že k nám může prostě přijít pomalej. No a taky tady takové jako k tomuhle mám takové připomenutí, že jsem tady taky zvykyhal a to se mi mega líbí ta myšlenka, že komerční verze Vánoc je sen marketáka. Ne váš, takže na to taky pamatujte. A nenechte se strhnout těmi perfektními uh, reklamami, Protože život není perfektní. Prostě věci se stávají a je důležité, abyste s tím počítali a abyste se tím nenechali vykolejit. Na poslední tip je prostě buďte happy. Jo, tak bych ho asi shrnul. A jakože, co na to říct? Asi jako, OK, rada a může super pomoct, jakože like, hledat dobrou stránku na těch věcech. A snažit se myslet pozitivně, snažit se vytěsnit negativní myšlenky, to pomáhá vždycky. Ale za na stranu, jako co k tomu říct, prostě buďte happy, no. Toto je všechno, co mi článek z Wikihau dal. Uh, já myslím, že tam bylo spousta užitečných typů, které rozhodně se pokusím aplikovat a uvidíme, jestli se ke mně přižené vánoční nálada. Každopádně, my tam v průběhu psaní skriptu pro tuhle epizodu nějaké typy chyběly a ty byly tři a ty jsem tady připravil zvlášť, protože mě tak napadly a jako víte co, já si tu vánoční náladu nemám, ale každý rok jako ji nějak, jako v nějaké formě dostanu a tohle jsou věci, které mi k ní vždycky pomůžou. První je, jeďte za sněhem. Sníh se pro mě rovnají Vánoce. Já jsem teďka třeba byl na Lise, už tam snižilo. A já jsem měl hned Vánoční náladu, já jsem si celou cestu nahoru zpíval Last Christmas. Prostě sníh pro nás je Vánoce. A můžete udělat jako spoustu věcí, když pojede za tím sněhem. Můžete tam udělat procházku, můžete, pokud jde do sněhu, tak běžkovat, miluji běžkování. Nebo když už i je otevřená, tak lyžovat. Podle mě v Rakousku už jsou otevřené sjezdovky, takže můžete tam lyžovat, anebo bobovat, je to jedno, ale hlavně si užijte ten sníh. Užijte se třeba, i když projete jenom na tu procházku, tak si můžete začít koulovat, anebo můžete jako kopat do toho sněhu, aby to jako tvořilo takovou tu vánici, takové ty. Víte, co jako do sněhu a ono se to rozletí všude kolem. Prostě s ním interagovat. A myslím, že ten sníh fakt je takový ten element, který vám přinese tu vánoční náladu. Další typ je, přečtěte si vánoční knihu nebo si pustíte film. Tyhle, uh, kromě hudby, tak tohle je taky úplně další super věc, která vám pomůže navodit vánoční náladu. Na protože, jo, prostě klasické. Já bych úplně nepouštěl ty klasické, jako popelka a takhle, protože to je zase takové to štědro večerní. Ale můžete si pustit třeba na Netflixu takové ty rom romantické, zase říct některé i komedie vánoční. anebo nebo celkově vánoční filmy nebo seriály. Zase vám dám doporučení v jedné z nadcházejících epizod na moje typy. Upřímně si myslím ale, že na ty Vánoční náladu je nejlepší kniha, možná seriál, ten film asi nejméně, protože u knihy strávíte vždycky jako delší čas, jako většinou ji čtete třeba, třeba aspoň dva týdny, takže je to takové delší období a ona má čas vám jako tu atmosféru navodit. Když to ten film je takové jakože jednorázová intenzivní injekce, takže nevím. Ale pro mě je spíš jako na tu na vánoční náladu lepší ta kniha, že je taková jako pozvolnější a jako více vás tak jako přivede do toho světa Vánoc. No a poslední typ je tady, zapalte si vánoční svíčku. Voné svíčky mají jedno kouzlo a to, když to jako si je pouštíte každý rok, tak vy už máte potom asociaci té vůně. Když potom kupujete stejnou vůni, tak máte asociovanou tu vůni s tím daným obdobím. Já mám pozimní svíčku, mám zimní svíčku, mám vánoční svíčku, mám jarní svíčku, jo, mám hodně sezónních svíček, mám letní svíčku taky. A Vždycky, když si zapalím tu svíčku, tak mi to pomůže se do toho dostat, do toho vibu, protože najednou můj mozek otevře šuplíky a řekne si, ty jo, tahle vůně, to známe, to je přece tady vánoční vibe, to už tady pouštíme koledy. Jako a ono to fakt minimálně u mě funguje, takže možná to nezabere už tento rok, ale třeba příští rok vám to může mega pomoct. Vezměte si jednou svíčku a taky super věc. Když už vybíráte tu, tu svíčku, tak se zkuste, ať ta svíčka má nějakou vánoční, nějakou vůni, kterou už máte asociovanou z Vánoci, ale zároveň ji máte rádi, takže pro mě to byla jabka. Jo, a mám od Janky vánoční svíčku ten jablečný věnec. Bomba. Už tehdy jsem, jak když jsem to dostal, tak už jsem to měl asociované s těma Vánocema. Teďka se mi to převezlo vlastně do té svíčky a teďka si pouštím tu svíčku už asi třetí Vánoce a vždycky nic tak vtáhne do toho období. A to je tak se všema obdobíma. Fakt ty svíčky mega doporučuju. No, bylo to ho hodně, ale já doufám, že teda vám aspoň ty typy pomohly, že jste se v nich nestratili. Jinak pokud samozřejmě byste chtěli více vánoční nálady, tak se nezapomeňte stavit v dalších, myslím, že čtyřech pondělích, to nějak vychází, kdy budou vycházet další vánoční epizody. Rozhodně mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu zavináč izgled Simon, kde budu postovat vánoční věci stejně tak na TikToku, stejně zavináč izgled Simon, já tam postuju, když postuju rios nebo fotky, já to postuju na obojí, takže um, je lepší, když mě sledujete na Instagramu, tam je fakt opravdu všechno na tom TikToku, někdy to nepoustnu, takže Instagram je go to platforma, ale um, můžete i na tom TikToku. No a taky nezapomeňte dát pěti hvězdičkovou recenzi na Spotify nebo Apple podcasty, pak mi tím mega pomůžete, sdílet tenhle podcast taky můžete a také ho sledovat, aby vám už, jak už jsem říkal, neunikla žádná z přicházejících vánočních epizod. Teď já se těším zase v pondělí u další vánoční epizody ze série Podmas. Naslyšenou!